V té době král Herodes krutě napadl některé z církve. Jakuba, bratra Janova, popravil mečem a když viděl, že se to židům líbí, rozhodl se zatknout i Petra. Bylo to během svátku nekvašených chlebů. Když se ho zmocnil, dal ho zavřít do vězení a hlídat čtyřmi čtveřicemi vojáků. Po velikonocích ho totiž chtěl předvést k veřejnému slyšení. Petr byl takto hlídán ve vězení, ale církev se za něj vroucně modlila k Bohu. Noc předtím, než ho chtěl Herodes předvést, spal Petr mezi dvěma vojáky spoután dvěma řetězy a stráže před dveřmi hlídali vězení. V tom vedle něj stanul hospodinův anděl a v celé zazářilo světlo. Udeřil Petra do boku a vzbudil ho. Rychle, stávej, Řetězy mu spadly z rukou a anděl mu řekl. Oblékni se a obuj. Když to udělal, anděl pokračoval. Vezmi si plášť a pojď za mnou. Petr ho následoval ven, ale nevěděl, že to s tím andělem je to opravdy. Myslel si, že má vidění. Když minuli první i druhou stráž, přišli k železné bráně, která vedla do města. A ta se jim sama od sebe otevřela. Vyšli ven, přešli jednu ulici a v tom jej anděl opustil. Když Petr přišel k sobě, řekl si, teď vidím, že to bylo doopravdy. Pán poslal svého anděla a vytrhl mě z Herodově ruky a ze všeho, co židovský lid očekával. Když to pochopil, šel do domu Marie, matky Jana Marka, kam se mnozí sešli k modlitbám. Petr zatloukl na dveře brány a přišla otevřít služka jménem Rodé. Když poznala Petru v hlas, samou radostí neotevřela bránu, ale běžela dovnitř se zprávou, že Petr stojí před branou. Říkali jí, blázníš? Když ale tvrdila, že je to pravda, řekli, to musí být jeho anděl. Petr však nepřestával tlouci. Když konečně otevřeli a spatřili ho, byli ohromeni. Ukázal jim rukou, ať mlčí, a vyprávěl jim, jak ho pán vyvedl z vězení. Potom řekl, povězte to Jakubovi a bratrům. Vyšel ven a zamířil jinam. Když se rozednilo, mezi vojáky vypukl nemalý rozruch nad tím, co se stalo s Petrem. Herodes homarně hledal. Stráže nechal po výslechu popravit a odebral se z Jucka do Cezareje, kde zůstal. Herodes se tehdy velmi hněval na Týrské a Sidonské. Proto se za ním svorně vypravili a když si získali královského komořího blasta, žádali osmír. Jejich kraj byl totiž závislý na dodávkách z králova území. Ve stanovený den se Herodes v královském rouše posadil na trůn a pronesl k ním řeč. Lid začal volat. Hlas Boží, ne lidský. A v tom jej udeřil hospodinův anděl, protože nevzdal slávu Bohu. Vypustil duši, rozežrán červy. Boží slovo pak rostlo a rozmáhalo se. Když Barnabáš a Saul splnili svůj úkol, vrátili se z Jeruzaléma a vzali sebou i Jana Marka. V antiochijské církvi byli proroci a učitelé: Barnabáš, Šimon, zvaný Černý, Lucius Kyrenský, Manahen, vychovaný společně s Tetrarchou Herodem, a Saul. Jednou, když uctívali pána a postili se, Duch Svatý řekl: Oddělte mi Saula a Barnabáše pro dílo, k němuž jsem je povolal. Po půstu a modlitbě na ně tedy vložili ruce a propustili je. Oni pak, k vyslání duchem svatým, přišli do Seleukie, odkud odpluli na Kypr. Když dorazili do Salamíny, kázali boží slovo v židovských synagogách. Také Jan byl s nimi, aby jim pomáhal. Procestovali ten ostrov až do Páfu, kdy narazili na jednoho čaroděje, židovského falešného proroka jménem Bar Jezus, který se vetřel do přízně místního prokonzula Sergia Pavla. Tento rozumný muž si Barnabáše a Saula nechal zavolat, protože toužil slyšet boží slovo. Onen Elimas, neboli čaroděj, jak se jeho jméno překládá, jim však odporoval a snažil se prokonzulovi zabránit ve víře. Saula, zvaného také Pavel, Naplnil duch svatý. Podíval se mu zpříma do očí a řekl. Ty dňáblů v synu plný přetvářky a podlosti. Ty nepříteli vší spravedlnosti. Nepřestaneš podvracet hospodinovi přímé cesty. Hle, ruka hospodinova ti teď raní slepotou. Bude to trvat, než zase uvidíš slunce. V tom na Elimase padla temná mlha, takže tápal kolem sebe a hledal, kdo by ho vedl za ruku. Když prokonzul uviděl, co se stalo, uvěřil. Ohromen pánovým učením. Pavel a jeho společníci pak odpluli z Páfu a dorazili do Perge v Pamfilii. Jan je však opustil a vrátil se do Jeruzaléma. Pokračovali tedy s Pergesami, až dorazili do Antiochie Pisické. V sobotu šli do synagogy a posadili se. Když skončilo čtení zákona a proroků, představení synagogie je vyzvali. Bratři, pokud máte prolit nějaké slovo povzbuzení, mluvte. Pavel vstal, pokynul rukou a řekl: Izraelité, a všichni boží ctitelé slyšte. Bůh tohoto lidu, Izraele, vyvolil naše otce. Pozdvihl tento lid, když pobýval v Egyptě a vyvedl jej otud svou vstaženou paží. Po čtyřicet let snášel jejich způsoby na poušti a když vyhladil sedm národů v zemi Kanán, rozdělil jim jejich zemi losem. To vše trvalo asi 450 let až do proroka Samuele jim dával soudce. Když pak žádali o krále, Bůh jim dal Saula, syna Kíšova, muže z pokolení Benjamínova. Po čtyřiceti letech jej však zavrhl a pozvihl jim za krále Davida, o němž vydal toto svědectví. Nalezl jsem Davida, syna Jišajova, muže podle mého srdce. On mi splní všechna přání. Z jeho semene Bůh vzbudil Izraeli zaslíbeného spasitele Ježíše. Před jehož příchodem kázal Jan všemu lidu Izraele křest pokání. Ke konci své cesty Jan říkal: Já nejsem ten, za koho mě pokládáte. Hle, ten přichází po mně. Jemu nejsem hoden ani rozvázat obuv na nohou. Bratři, synové rodu Abrahamova a všichni, kdo tu ctíte Boha, vám bylo posláno toto slovo spásy. Obyvatele Jeruzaléma ani jejich vůdcové ho však nepoznali. Odsoudili ho a tak naplnili hlasy proroků, kteří se čtou každou sobotu. Ačkoliv nenašli nic, za co by zasloužil smrt, vyžádali si na Pilátovi jeho popravu. Když naplnili všechno, co o něm bylo psáno, sněli jej z kříže a položili do hrobu. Bůh jej ale vzkřísil z mrtvých. On se pak po mnoho dní ukazoval těm, kdo s ním přišli z Galileje do Jeruzaléma a ti teď o něm vydávají svědectví lidem. Přinášíme vám tedy radostnou zprávu. Zaslíbení daná našim otcům Bůh splnil nám, jejich potomkům, když vzkřísil Ježíše. Tak je to psáno ve druhém žalmu. Ty jsi můj syn, já jsem ode dneška tvým otcem. A že ho vzkřísil z mrtvých, aby nikdy nepodlehl skáze, řekl takto. Dám vám svatá zaslíbení učiněná Davidovi. Proto na jiném místě říká, svého svatého nevydáš rozkladu. David ve svém pokolení zajisté posloužil boží vůli. Když však zesnul a byl připojen ke svým otcům, podlehl rozkladu. Ten, kterého Bůh vzkřísil, však rozklad nepoznal. Bratří, oznamuji vám, že skrze něj se vám zvěstuje odpuštění hříchů. Skrze něj je každý věřící ospravedlněn od všeho, od čeho vás Mojžišův zákon ospravedlnit nemohl. Dejte si však pozor, aby se vám nestalo, co je psáno v prorocích. Pohleďte, pohrdavci, podivte se a zhyňte. Jáko nám dílo ve vaší době, dílo, jemuž neuvěříte, i kdyby vám o něm někdo vyprávěl. Když pak jste židovské synagogy odcházeli, místní pohané je prosili, aby jim o těch věcech vyprávěli příští sobotu. Jakmile bylo schromáždění rozpuštěno, mnozí Židé i zbožní proselité šli za Pavlem a Barnabášem. Ti je pak v rozhovoru nabádali, ať zůstávají v boží milosti. Příští sobotu se ke slyšení božího slova sešlo skoro celé město. Když Židé uviděli ty davy, naplnila je závist a začali rouhavě popírat cokoliv Pavel řekl. Pavel a Barnabáš jim směle odpověděli. Vy jste měli boží slovo slyšet jako první, protože ho však odmítáte a považujete se tak za nehodné věčného života. Hle, obracíme se k pohanům. Tak nám to totiž přikázal hospodin. Učinil jsem tě světlem národů, abys byl spásou až na konec světa. Když to pohané uslyšeli, začali se radovat a oslavovat pánovo slovo a všichni, kdo byli předurčeni k věčnému životu, uvěřili. Pánovo slovo se pak šířilo po celém kraji. Židé ale poštvali zbožné a vážené ženy i přední muže města, aby proti Pavlovi a Barnabášovi rozpoutali pronásledování a vyhnali je ze svého kraje. Ti však na ně se třásli prak s nohou a přišli do Ikonia. Učedníci pak byli naplňováni radostí a duchem svatým.